McDonald's, největší realitní skupina na světě. Realitní skupina, říkáte si. Ale ano, je to tak. McDonald's vydělává nejvíce ani nejen tak na franchisingu, ale spíš na výběru nájemného z pronajatých prostor. Společnost McDonald's byla založena v roce 1940 v Americe bratry McDonaldovými. Svůj první stánek otevřeli v americkém státě Kalifornii. Ovšem největší rozmach McDonald's byl až od roku 1955, kdy společnost odkoupil podnikatel Jay Kroc. Možná vás to překvapí, ale podnikatel Jay Kroc má české kořeny. Jednalo se o podnikatele, který prodával mixéry, poměrně drahé mixéry. A proto ho překvapilo, když si bratři McDonaldové od něj objednali pouze několik kusů mixérů. Překvapilo ho to natolik, že se vydal do Kalifornie, konkrétně do San Bernardina, kde se nacházela první pobočka McDonald's, aby se s bratry seznámil a zjistil, proč vlastně chtějí tak drahé mixéry pro jejich malou provozovnu. Ovšem, když dorazil na místo samé, tak byl opravdu překvapen, protože zjistil, že takovýto koncept o rychlého občerstvení ještě nikdy neviděl. Největším benefitem v té době fast foodu McDonald's bylo, že jejich obaly byly velmi rychle recyklovatelné. Ačkoliv je hlavním artiklem McDonald's jsou samozřejmě hamburgery, tak na začátku to, co se tam prodávalo, hamburgery nebyly. Možná vás to překvapí, ale jednalo se o hot dogy. Většina poboček McDonald's není provozována přímo společností McDonald's Corporation, ale jedná se o franšízu, čili každou z těchto provozoven vlastní jednotlivé podnikatelské subjekty, kteří platí poplatek za franšízu. Mnoho lidí by si mohlo myslet, že McDonald's nejvíce zbohatl na jejich hamburgerech, ale není tomu tak, McDonald's je největší realitní skupina na světě. V roce 2022 měl McDonald's 40 000 poboček na celém světě, kdežto známý řetězec Subway, tak ten měl 36 000 poboček. McDonald's otevírá novou restauraci v celém světě každých 14,5 hodiny. Denně obslouží 68 milionů zákazníků. Určitě jste neviděli, že McDonald's je největším distributorem hraček na světě. To jsou ty Happy Mealy. Věděli jste, že ikonické oblouky McDonald's pozná více lidí na světě nežli kříž? Teď už to víte. Královna Alžběta II. Vlastnila pobočku McDonald's v Buckinghamském paláci. McDonald's v 70. letech jakožto experiment se pokoušel prodávat pizzu. Bohužel zájem nebyl tak velký, jak si McDonald's představoval. Věděli jste, že jedna z poboček McDonald's má tyrkysové oblouky? Tato pobočka se nachází v americkém státě Arizona. 75% sezamových semínek z Mexika skončí na hamburgerech od McDonald's. Věděli jste, že typickou znělku McDonald's, přesně tuhletu, naspíval Justin Timberlake? Teď už to víte. Možná vás teď překvapím, ale ve Francii, Německu a Belgii prodávají v McDonald's pivo. Dokonce i u nás, mají tam třetinku Plzně za 70 korun. Někdo by si mohl myslet, že McDonald's je v Americe úplně všude. Není tomu tak. McDonald's není v americkém Vermontu. První pobočka McDonald's byla v České republice otevřena v roce 1992 ve Vodičkově ulici v Praze. K dnešnímu dni se v České republice nachází více než 100 provozoven McDonald's. V roce 2009 byla otevřena první pobočka McCafe v rámci McDonald's. Burger v Americe známý jako čtvrtlibrák se v České republice jmenuje Royal se sýrem. A víš, jak říkají? Čtvrtlibráku se sejrem. V Paříži? Oni mu neříkají čtvrtlibrák se sejrem. Ne, mají tam metrický systém. Věděli by Kulovice, je to čtvrtlibrák. Tak jak teda? Říkají mu Royal sýr. Royal sýr? Jo. A co Big Mac? Big Mac je Big Mac, ale říkají Le Big Mac. Le Big Mac. McDonald's uvádí, že více jak 83% surovin nebo artiklů, které se v restauracích prodávají, se vyrábí v téže zemi. V Česku tomu tak úplně není, neboť maso je původem z Polska. Velikost porcí v McDonald's se může v celém světě velmi lišit, a to proto, že se jedná o franchising. McDonald's uvádí, že v Americe má více jak 70% svých příjmů pouze z výdejního okénka McDonald's. V roce 2020 společnost oznámila nový burger, který se jmenuje McPlant a skládá se pouze z rostlinných surovin. 18. července 1984 se na pobočce McDonald's v San Diego odehrál masakr. Do restaurace přišel nedávno propuštěný soukromý agent James Oliver Huberty. Vytáhl zbraň a začal střílet. Zabil 21 zákazníků. Byl zastřelen odstřelovačem. Možná to bude znít neuvěřitelně, ale Hubertyho manželka podala na agenturu i na McDonald's žalobu, ta však byla zamítnuta. Společnost McDonald's vlastní pozemek pod každou z jejich provozoven. Proto, jak už jsem říkal, jedná se o největší realitní skupinu na světě.